Takže vážení posluchači, zdravím, tentokrát ze Slavkova u Brna. A jdem se zeptat, protože jsme tady byli, teď nevím, který den, v pondělí, že jsme si chtěli domluvit tu schůzku s panem starostou. Bohužel zatím nebyla stanovena, tak proto se jdem dnes ve středu zeptat, jak to dopadlo. Já nechci nic, to je jenom, že byla stanovena ta schůzka s panem starostou. To nevím, ale my teďka fakt jako za 10 minut začínáme radit. Však já s tím nemám problém, já jenom chci vědět, jestli je stanovena nebo ne, protože jsem nechala vzkaz. Není ani sekretářka, takže asi vás budu muset... A pan starosta je tam? Ne, není tady teďka. A paní sekretářka odešla? Teďka něco vyřizovat. A nebo není tam nějaké sešit nebo nějaká poznámka? Se podívám, no. Ne, my jsme to nechali na panu starostovi. Já jsem byl tady za sek... A nemůžete zavolat paní sekretářce? Teď tady není, ne? Telefonicky zavolat. Vyběhla, má tady... A jo. Tak musím počkat. Takže paní sekretářka si někam jenom odběhla. Bude muset chvilku počkat. O co se tady jedná? My jsme vlastně požádali pana starostu, aby, a dali jsme mu tomu podklady, aby požádali jsme pana starostu, aby se seznámil s podklady, to znamená s mojí žalobou na neplatnost voleb prezidenta, plus rozhodnutí Nejvyššího správního soudu v této věci a zároveň, aby se soustředil především na to, jakým způsobem byla odůvodněna můj návrh na nařízení ústního veřejného jednání. Jednak to odůvodnění v tom rozhodnutí je z mého pohledu nesprávně použit paragraf a hlavně také protiústavně, a i kdyby byl použit ten, který by to umožňoval, protože nad zákonem je Ústava České republiky. A tam je jasně definováno v listině, že občan má právo být přítomen při jednání, předkládat se důkazy a tak dále. Bohužel, říkám, zatím pan starosta neprojevil rychlou iniciativu, abychom se mohli co nejdříve setkat a vyjasnit, protože pan prezident má být jmenován, dobrý den, má být jmenován, myslím, že zítra. Že zítra a jestliže jsou tam pochybení závažného charakteru, který dosahují intenzity porušení ústavy České republiky, tak si myslím, že měl by být rychlá reakce pana starosty, aby si vyžádal to stanovisko od předsedy Nejvyššího správního soudu, teda od předsedy Senátu Nejvyššího správního soudu, pana Langáška. Z jakého důvodu nenařídil ústní jednání proč tak neučinil i v jiných případech, protože, říkám, celá řada stěžovatelů nebo žalobců podávala stížnost a bohužel je dobrý den. Mám jenom prosbičku, nevíte, jak to dopadlo s tou... Já jsem ho volala na mobil, jste vás uskrali. No já jsem včera jsem ho zapomněl v autě. To nevadí, zítra v 10 hodin jsem vám tam nechávala. Zítra v 10 hodin, výborně. Tak, to jste hodná, děkuji. No vidíte, takže první pozitivní zpráva. A ještě zeptám se, nevíte, bude tam i právník nebo někdo takový? To nevím. Nevíte. Se zeptat pana starosty, až přijde. No, spíš my si zkusíme zeptat za právníkem. A... Jo. Dobrý, jo, děkuji. A, takže vidíte, takže tím pádem zítra to uvidíte. Není to symbolicky šťastný. Takže tím pádem to nebudu ani moc vysvětlovat.
podívejte se na předcházející videa z městského úřadu, kde jsme to podrobně popisovali, a zítra v 10 hodin byste to měli vidět opět v živém vysílání, ale uvidíme, jakým způsobem se k tomu zase pan starosta postaví, jestli bude chtít jednat otevřeně ta státní správa tak, aby lidé vlastně viděli, jakým způsobem prostě ten starosta koná, zda jedná v souladu, ve prospěch občanů a tak dále. Takže, dobrý den. Pane starosto, že jsme se domluvili zítra teda na tu schůzku v 10 hodin. Jo, tak můžeme teďka. No my musíme... Ale my nemáme podklady, my jsme si s tím nepočítali. Jo, nemám, já vám vrátím, tak? Jo. Protože jsem nepochopil z nich, co po mě vlastně žádáte. No, abyste požádal pana Langáška, to znamená předsedu Senátu, no. Vy jako státní správa a samospráva, proč nenařídil ústní jednání, když Ústava České republiky jasně říká, že jednání mají být veřejná a že s tím musí prostě, aby tam mohli ti občané předkládat důkazy a tak dále. Protože není kdo. Já když jsem tam byl, mě předsedkyně se mnou jednat nebude. Místopředsedkyně soudu a předseda soudu tam nebyl tenkrát. My jsme tam byli přímo na nejvyšším správním soudě. Já myslím si, že já dopadl jinak. No ne, vy požádáte jako úřad. A já si myslím, že jako úřad by úřadu měl odpovědět. Tak jako úřad na to potřebuje spolení kolektivního orgánu. Já nemůžu sám za sebe jako za starosty požádat. Jenom aby vám sdělil jako z jakého důvodu a to koho potřebuje. Když vy tady máte teďka radu, tak můžete se dohodnout na radě. Protože mě jde jenom, aby vám řekl stanovisko, protože aplikace toho odůvodnění, proč nenařídil to ústní jednání, je jako v rozporu, protože nelogická. A říkám, je to v rozporu, myslím, že s článkem teď 36 nebo 38, teďka vám přesně neřeknu, listiny základních práv, že občan má právo, aby se jeho věc projednala veřejně, aby tam mohl předkládat důkazy a tak dále. Na to pamatuje zase řád, soudní řád správní v paragrafu 51, kde říká, že aby soud rozhodl bez jednání, musí s tím souhlasit účastníci řízení. A já jsem v tom nesouhlasil, protože jak vidíte z té žaloby, tak jsem tam požádal o veřejné ústní jednání. A v tak závažné věci, jako je stížnost na volby prezidenta, si myslím, že i v zájmu justice, a to my tady dnes a stále řešíme, že ta justice se nechce nechat kontrolovat tou veřejností, nechce natáčet, nechce, aby ta veřejnost se učila to právo a tak dále. A v tomto případě, když říkám, se jedná o klíčovou osobu jako v rámci státní správy, prostě prezident, tak o to víc by měla dbát na to, aby ta jednání byla veřejná. Oni nenařídili z těch 400 žalob, nenařídili ani jedno jednání. To je prostě závažné. Tak to jako odůvodnili, ne? No však to tam máte, ale to je nesmyslný. Aha. Takže soud to odůvodnil nesmyslný. No to však máte to... Jdete tak. Jo, jenom abyste věděl, o co pozvěte si toho právníka, ať se na to třeba podívá, dejte mu to a tak dále, protože je, já si myslím... Takže zkusku určitě nemusíme, já se spojím s nejvyšším správním soudem a dávám vyrozumění písem, jak jsem napadl. Jo? To by bylo super. No a je to. Jo, jenom ať vám odůvodní, proč nenařídil ústní jednání, když ústava to přikazuje. Přikazuje to i jejich řád, podle kterého se musí řídit. Protože tam je, že může. Ano, on může, pokud účastníci k tomu svolí. Pokud účastníci řízení k tomu nesvolí, tak on nemůže. Ano, tam je to slovo může. A já jsem k tomu nedal svolení. Já jsem to napsal do té žaloby, že nesouhlasím. Ano, a ústava je nad zákonem. A já si myslím, že by nám obou mělo jít o to, že tady budou prostě dodržovány zákony. A tak říkám, kdyby to bylo v nějaké mé věci sporu, tak to asi vyřídím sám. Ale v tak závažné věci, jako je volba prezidenta a žaloba na neplatnost volby, já si myslím, že to je docela dost závažné. A když ty... Co... Jo, protože já bych zavolal přímo předsedovi toho Senátu, protože on vykonává taky státní správu, předseda, jo, to je pan Langášek, a to je prostě nejkvalifikovanější osoba, která vám v té věci může říct, proč nenařídili, jenom se ho zeptat, jako proč jste nenařídili jednání, když vám to nařizuje jednak, říkám, paragraf 51, jestli to zapamatujete, SŘS, soudního řádu správního, no, a nebo že to prostě vyžaduje Ústava České republiky, jo, že listina základních práv a svobod,
která říká, že občan má právo na to, aby jeho věc byla projednána veřejně, mohl předkládat, vyjadřovat se a tak dále. Dobře. Jo? Tak jsme domluvili. Takže zítra nic teda. Zítra nic. Zítra nic. A jak... S panem Andráškem, jo? Ano, a jak to budete vidět, tak se mě zavoláte a... No, musíme zapojit telefon, musíme ho dneska volali. Já vím, já jsem zapomněl v autě a mě jsem ho vypojil, bohužel. Jo? Takže okay. To máme vyřešené. Dobře. Jo. No, tak to je jedno, to je jedno, že on mu zavolá, zkusí se ho zeptat a uvidíme, jakým způsobem. A doufám, že to slibil. Tak je to v přímém přenosu, tak uvidíme. Zítra je ušetřený čas. Tak, máme ušetřený čas. Tak jo, mějte se hezky a zatím naschledanou.